Auweis. Takže prosím vás, teď budeme po tomto fiasku házet úplně všichni. Packu do vzduchu, všichni. Každý z vás bude myslet na svoji oblíbenou barvu. Myslete na ní? Jakou barvu? Teď řeknu 3, 2, 1 a vy ji na mě zavoláte. Ještě nic neházíte, jenom zavoláte. 3, 2, 1. Stačí? Přesně vím, kdo jakou máte. Tak a teď jdeme dělat la la la. Mámo, táta nemůže, tak teď musíte vy. Tak, výborně. Tomu se říká manželství. Tak a uděláme chněp, stáhneme dolů, natáhneme a posloucháme. Přátelé, důležitá věc, prosím vás. Všichni hodíte svoji barvu, až řeknu 3, 2, 1. Na mě? Na mě ne, prosím vás, jsem řek. Na mě ne. To neplatí. Házíte na ty omalovánky. Běda, jak mě někdo, hele, vidím, jak táta říká za ty hloupý řeči, ti trefím mezi oči. Ani náhodou.